Vítejte na Podbabě. Významném přestupním uzlu, jehož význam ještě vzroste, s plánovaným tramvajovým mostem do Bohnic. Nebo lanovkou. Mimo železničního nádraží se zde nachází i tramvajová smyčka a bývalé autobusové garáže Davice, které byly zavřeny v roce 2004 a dnes je z nich parkoviště obchodu. Vydáme se jediným možným směrem, tedy jižně. Tramvaje tu jedou celou dobu po vlastním tělese, které je většinou zatravněné. Navíc jsou tu bezžlápkové kolejnice. Jezdí zde linky 8 a 18. Provoz byl zahájen v prosinci 1928 mezi Vítězným náměstím a přibližně dnešní křižovatkou s Čínskou ulicí. Téměř přesně o 10 let později byla trať prodloužena do Podbaby, ovšem na dnešní smyčku byla trať dovedena až v roce 2011. Teď se dostáváme na téměř legendární kulaťák. Ten vznikl v roce 1925 a tramvaje po něm od roku 1926 jezdily jako po kruhovém objezdu. To se ovšem projevovalo extrémním opotřebením kolejnic. V roce 1942 byla tramvajová trať přesunuta do středu kulaťáku. Zajímavé je, že přepojování na tuto novou trať trvalo jen 5 hodin. Toto řešení zde vydrželo dodnes a je poměrně unikátní, protože se jedná o jediné místo v Praze, kde tramvajová trať překonává kruhový objezd. My se teď podíváme do Evropské ulice. Zde byl provoz zahájen v roce 1927. Trať tehdy vedla do dnešní zastávky Hadovka. Dále do Vokovic byly koleje prodlouženy o 3 roky později. Nutno ovšem dodat, že tehdejší trať vedla Kladenskou ulicí. No a symbolicky za další 3 roky byla otevřena trať k nově otevřené vozovně Vokovice. V roce 1939 bylo několik částí této trati upraveno kvůli přechodu na pravostranný provoz. Jak jsem již zmínil, tramvaje jezdily po Kladenské ulici. To se ovšem změnilo v roce 1967, kdy byla trať postupně zrušena a tramvaje se převedly nahoru na Evropskou ulici. Také již byla zmíněna vozovna Vokovice s 30 odstavními kolejemi, což je nejvíce v celé pražské síti. Zároveň je to jedna ze 2 vozoven vypravujících pravidelné denní linky na tomto břehu Vltavy. No a už nám na této trati zbývá jen úsek na Divokou Šárku. Ten byl otevřen v roce 1947. Ale dost bylo minulosti. Dnes máme v Evropské ulici kvalitní tramvajovou trať, která je v celé své délce vedena po vlastním tělese. V úseku mezi Vítězným náměstím a nádražím Veleslavín kopíruje linku metra A, jezdí na ní linky 26 a 20 a mimo Divoké Šárky se na této trati nachází i obratiště Červený vrch. A budoucnost těchto tratí? U trati do Podbaby se již dlouhou dobu mluví o jejím prodloužení. Avšak v poslední době se počítá s dovedením až do Suchdola. A trati v Evropské ulici se neustále dotýkají debaty o kapacitním napojení letiště, i když podle našeho názoru je tramvaj už nejméně prosazovanou variantou. A teď se ještě vrátíme zpět na kulaťák a představíme si zbývající trať, tedy tu ve Svatovícké ulici. Její výstavba probíhala zároveň s mostem přes Buštěhradskou dráhu. Jak již zaznělo, trať byla otevřena v roce 1926, ovšem hned po 2 letech byla spolu se Svatovíckou ulicí přeložena. Další přeložky mostu jsme se dočkali v roce 2010. I tato trať se nachází na vlastním tělese. A hodnocení? Tyto tratě jsou mimo křižovatek neustále na vlastním tělese, což je výhoda. Ovšem často bývají problémem bezohlední řidiči osobních automobilů, které tramvaje zdržují. Celkově je tato oblast těžce přetížena dopravou. Jinak zde můžeme vidět typické tramvajové tratě vedoucí z necentrální oblasti města na jeho okraj. Mně se ty tratě líbí.